Hezký dobrý večer, přátelé, u dnešních nebezpečných vztahů. Já doufám, že všechno to, co dnes budeme řešit, a musím říct, že to je docela závažný příběh, dopadne dobře. Záleží to všechno jenom na komunikaci a záleží to na rodinných příslušnících. Takže ještě jednou hezký dobrý večer a Martine, to patří i vám. Dobrý večer. Já vím, že jste sem nechtěl. Já vím, že jste říkal, že nemáte úplně takovou tu vyřídilku, tak jak by člověk potřeboval mít v takových situacích, ale když se mluví o mamince, když se mluví o tatínkovi, tak někdy je člověk donucený, možná jako Benjamínek rodiny, vzít ten osud do svých rukou. Je to tak, no. Máte segru, segra je tak nějak jako už sama za sebe, ta má svoje dvojčata. Ta má svůj vlastní život, svoje děti, takže... Takže je to na vás. Řekl jsem si, že sem přijdu, no, zkusit, vy si mi třeba poradíte. Já si vám poradím, ale budu se snažit, abyste mezi sebou vy, jako členové domácnosti, nebo rodiny spíš, takhle to řeknu, abyste spolu dokázali mluvit a otevřít to téma, které je hodně, hodně choulostivé. Z mnoha důvodů tady nebude vaše maminka. Ty důvody jsou ty, že jsme ji vlastně ani neoslovili. A ten druhý důvod je ten, že by jsem stejně ani nepřišla. To je pravda, to by se mi přišlo. Pojďme k tomu, proč tady vlastně jste, protože ten hlavní důvod, jestli se nepletu, je rozpadající se manželství vašich rodičů, to, že se chtějí rozvést. Mm-hmm. Táta vlastně říkal, že už to nějak s mamkou nezvládá kvůli té její nemoci a říkal, že prostě se s ní chce rozvíst. No. A nejhorší na tom je, že vlastně ona, jak má tu nemoc, a nevím, jestli to může říct, teda trpí agorafobii, takže je prostě zvyklá na ten byt, na ten dům, ve kterém žijou spolu. A ten táta, to je jakoby jeho rodičů a on se ten byt chce nechat. Jasně, jasně. To znamená, že to vypadá, že jakoby máma... By se měla stěhovat. Je to tak. A to mě nejvíc trápí. Jasně. A maminka díky její nemoci vlastně jednak si nedokážu představit, jak se vůbec přestěhuje na druhé straně, jak si bude zvykat na nějaký nový prostředí. My bychom měli vysvětlit divákům, kteří neví, co ta diagnoza znamená, nevychází z domova, když to řeknu zjednodušeně. A jestli se nepletu, tak to už je dlouhých 10 let, co vaše maminka vlastně nevychází. Už to trvá. Trvá to už 10 let, no. A... Můžu říct, že jako se to úplně nelepší, no. Se to spíš takový někdy horší, někdy lepší, no. Je to jak na houpačce. A hlavně já se dostal teďka na lékařskou fakultu do Plzně. A v podstatě budu tam studovat prostě a budu tam bejt, protože to mám daleko. Takže já s ní nebudu. Aha. A mám hrozný strach, kdo se o ní bude starat. Když táta se s ní teďka rozvádí, já nevím. Takže vy byste chtěl vlastně, aby se ty věci tak nějak jakože nasměrovaly směrem vstříc k mamince, kterou by měl někdo nějakým způsobem zaopatřit, i když na jedné straně chápete, že to manželství nefunguje a že táta je na tom tak, jak je. Táta říká, že ještě není tak starý, aby nemohl začít nový život, což... Na jedné straně chápu, na druhé straně zase vždycky říkávám a lidé to o mě znají, ví, že říkám v dobrém i v zlém, že prostě si to lidi jednou slíbili a tu diagnózu si maminka prostě nevymyslela, to se prostě stane. Je to tak, já bych si to hrozně přál, aby si to táta třeba ještě rozmyslel, nebo zkusili spolu nějak ještě vyjít, fungovat. Co se gra? Já jsem říkal na začátku, ona má svoje manželství, svoji rodinu, navíc její muž přivedl do jejich vztahu, kromě vlastních dvojčat Petra a Pavla, ještě další 2 děti, takže 4 děti, asi se má co ohánět. Já jsem se jeho bavil a ona ho říkala, prostě, že má svůj život, takže to nezvládne, no, že bych se měl spíš starat já, jenže já prostě, mě se splnil sen, já se dostal na tu školu a chci prostě vystudovat. Pro vás by bylo jediný jako nestudovat? Podle mě jo. Já jinou možnost tam nevidím a to se prostě člověku, když se to se nechce, no, když se mu splní sen a zdát se toho. Ale zase říkám, no, hrozně mě to mrzí s tou mamkou. Zkoušeli jste s maminkou někdy na to téma mluvit, byť vím, že
Je to tak, že na začátku samozřejmě se o těch věcech mluvit dá, teď později, po tolika letech už je to složitější? Snažil jsem se, no a ona prostě, já nevím, no, s ní jako těžko hnout. Ona prostě jako sice se snaží jako nějak s tím bojovat, ale mi přijde, že to nikam nevede. Prostě dveře od bytu, teda od domu neotevře. Mě třeba fakt jako překvapilo, že nevyjde ani na zahradu. Já jsem se s tou nemocí nikdy u nikoho nesetkal. Znám to jenom z filmů a znám to z internetu. A vím, že ty fáze jsou prostě různé. A nedokážu si představit život takového člověka. Na druhé straně vím, že maminka je švadlena, že vždycky byla hodně doma. Že vlastně ona pracuje doma, takže vlastně... Že zákazníci chodí za ní. Takže... Ona doma dokáže fungovat úplně v pohodě. Tam člověk nepozná, že je nemocná. Ale vyjdeme ven, vyjde mezi lidi, začne mít paniky, prostě začne se potit, jít špatně. Jasně. A proto raději přestala vycházet. No, Martine, lehké to nemáte. Lehké to nemáte. Já na začátek bych snad měl říct, že se nám podařilo s maminkou mluvit. A nebudu zastírat, že budete překvapený. Ale bude překvapená také vaše sestra, bude překvapený potažmo i váš tatínek. Prostě všichni to budete mít tak nějak nalajnované. Já bych chtěl říct jenom jednu věc, že vaší mamince to není úplně jedno a bylo třeba hrozně příjemný, že moji kolegyně přijala, sama kolegyně říkala právě, že si s maminkou velice hezky popovídali a že maminka byla fajn. Taky říkala, že maminka dobře vaří a peče. Skvěle, skvěle. To jste se teďka rozzářil. Takže to je všechno to příjemné. Když teď přijde vaše sestra, myslíte si, že je nějaké téma, které jste si mezi sebou ještě nestihli třeba říct ze segrou nějakou z možností, nebo je to už uzavřené? Jako probírali jsme to, ale třeba jako se ještě něco najde, no, nebo nějak najdeme něco, nějaké společné řešení. Dobře, zkusíme to. Kristýna je tady. Kristýno, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Ahoj. Vy jste mým kolegům dala vlastně odpověď na otázku, co bude dál, úplně jasnou. Máte svůj život, máte ho už tak... Přesně tak, mám svůj život, mám 4 děti, musím mít práci. Absolutně prostě nestíhám se starat ještě vlastně o mámu. Je mi to strašně líto, ale Martin... Je blbý, že ho zrovna přijali na tu lékařskou fakultu, ale já bych to fakt nestíhala. Musím ráno děti do školky, pak do práce. Kristýno, někdy to působí, že jsem nevychovaný, ale nebo nezdvořilý, ale přece jenom vaše maminka je nemocná 10 let. Přesně tak. Vy máte děti malé, vdaná nejste zase tak dlouho a vlastně všechno jste si plánovala v rámci svého života ve chvíli, kdy jste věděla, že maminka je nemocná, že bude potřebovat pomoc. A brácha byl tenkrát vlastně malej kluk, nebo mladší kluk. Všechno se to tak semlelo, potkala jsem manžela a vlastně ta máma to má už 10 let a už jsme jí vlastně, já jsem jí vždycky říkala, dojdi si vlastně k psychiatrovi, řeš ten problém a ona prostě nechce. Nedonutí nikdo prostě řešit ten problém. Já vím, že je těžký, že na jedné straně, když jde člověk k lékaři a dozví se diagnózu, tak má dvě možnosti. Buď to se k tomu postaví čelem a začne to řešit, což je ten případ, o kterém mluvíte. Nebo se bohužel stane ta druhá věc, že ten případ neřeší a myslí si, že se vyřeší sám, nebo že to člověk nějakým způsobem zvládne a nezvládá to. To, co se dá zvládnout na začátku, se nezvládne teď, jestliže tenkrát se snažila ještě aspoň výjít ven, to jste měli ještě psat, tak to šlo a dneska už by nezvládla. Teďka ani... už vůbec. Vůbec ne. Naštěstí teda má práci jako doma, že je švadlená, že jakoby se uživí sama, ale prostě nevíde nikam. Je to strašný problém. Ale já se vrátím k tomu, co jsem říkal. Vy jste si naplánovala svůj život tak nějak jakože hezky po svém.
A nyní chcete po svém mladším bratrovi, aby si ten život nenaplánoval? Samozřejmě po bráchovi to nemusím, mě jde prostě o to, aby se někdo o tu mámu prostě, aby se nějak dohodlo, kdo se o ní postará, ale aby má se to nějak vyřešilo. Chápete, já řeknu jenom ten klíč. Je maminka, tatínek, žijete v krásném rodinném domě s úžasnou zahradou, všechno fajn, kus lesa tam máte, bezvadný. Mají dvě děti. A ve chvíli, kdy člověk onemocní a začne řešit svůj život, byť musím říct, jako přítěží mamince je to, že se nechodí k odborníkům léčit a že to nechává jenom tak plynout, tak pomalu, ale jistě přichází o manžela, protože toho to přestává bavit. Její starší dcera si založí vlastní rodinu, odstěhuje se a žije si pro sebe. A pak je tam Benjamínek, který jako malý kluk vyrůstá, dodělá střední školu a chvála Bohu se dostal na vysokou školu a najednou si nemůže splnit sen. Jakým klíčem se rozhoduje, že tři lidé, manžel, který slíbí, že budou spolu v dobrém i zlém, dcera starší, která ví o nemoci určitě víc než malej kluk. Jakým klíčem se rozděluje to, že najednou Martin má být ten, který se... Tak samozřejmě se to nějak nerozděluje. Prostě se to tak stalo, že jsem prostě potkala manžela, máme se rádi, samozřejmě o tu mámu v mý možnosti bych se chtěla jako postarat, ale nejde to, protože nestíhám, absolutně to nejde. Ale já to chápu, máte čtyři děti. Říkal jsem, vyvdala jste dvě děti z manželství, které měl váš muž před vámi. I to je hezký, že se staráte o takové děti. Že jste je přijala za své. Máte svoje dvě dvojčata, taky jste asi neplánovala dvojčata, ale prostě narodila se. Stalo se, no. Přeju vám to štěstí? Ono je jedno, jestli je jedno, nebo dvě, nebo tři. Aspoň máte dvojnásobnou radost. Ale není to tak, že vlastně ten, kdo by se měl postarat, je táta? Samozřejmě to by bylo úplně nejlepší pro nás všechny, jelikož Martin by si udělal školu, já bych měla vlastní rodinu. A pak mě napadá ještě jedna věc, kterou tady váš bratr zmínil na začátku. Tatínek, byť váš dům je samozřejmě dědictvím po jeho rodičích. Tak chce, aby se maminka odstěhovala. Tak měl tam vlastní dětství. Já vím, ale dokážete si představit, teďka naprosto, nejsme ani jeden odborník, dokážete si představit, že člověk, který žije tolik let v jednom domě a navíc s takovou diagnózou, o které mluvíme, která je desetiletá, to není prostě záležitost roku, že prostě se najednou musí odstěhovat a jít do cizího prostředí. Nedokážu si to vůbec představit. A zkoušeli jste s tátou o tom mluvit? Zkoušeli jste mu to nějakým způsobem vysvětlit? A co na to táta? Prostě říkal, že chce mít už svůj život, že už to prostě, že už to nechce dál. Chce si tam přivést prostě jinou ženu, protože jeho vlastní žena ho zatím obtěžuje. Mám to chápat asi, takhle? Asi jo. Asi tak, no. Já si myslím, že táta nám to nějakým způsobem vysvětlí. Já na něho nechci útočit už teďka v tuto chvíli, protože tady není, ale to, že přijde, tak to je prostě fakt. Kdy jste viděla maminku naposled? Maminku jsem viděla před 2 týdnama. A? No, zdála se, že tam vůbec to není doma, není vůbec poznat, že by trpěla nějakou nemocí. Hmm. Ale když jsem s ní chtěla ven, tak už začala panika a byl to průšvih. Vím, že se to nikdy nepovede, byť to zkoušíte, ale... Bavíte se společně o tom tématu stěhování? Bavíme se, máma si to vůbec nechce připustit, že by šla někam jinam. To pravda. Ale necháváte tomu jenom takový volný průběh, že to nějak dopadne. Vy víte, že prostě táta to udělat chce. Zkoušíme přesvědčit tátu. Proto jste tady. Je to ten hlavní důvod? Je to jeden z hlavních důvodů určitě. Protože já vás malinko podezírám, že to, co jste napsal, tak jste sice napsal o mamince a o sobě a o vysoké škole a o tom, že máte strach do sebe o mámu starat, ale ten podtext je tam silně zavánějící tatínkem, kterýmu vy vlastně jako děti nemůžete dát to souhlasné ano k tomu, co chce udělat. Je to tak? Je to tak. Tak,
Tátu za chvíli pozvu. Musím říct, že my, tím myslím kolegy, jsme s maminkou mluvili možná víc, než jste, kdo z vás mluvili. Než vy, Martina, než vy, Kristýna, než váš táta. Jsou věci, které vlastně ani nevíte. Možná proto, že maminka už se uzavřela do sebe, protože si připadá, že vás všechny obtěžuje. Není to smutný, když máma, která má starosti sama ze sebou, která si uvědomuje, musí řešit ještě situaci, kdy jí připadá, že jako páté kolo. Je to uvozu. Strašně smutný, ale ono by se to vyřešilo tím, kdyby máma přestoupila na léčbu. Aspoň trošku by se to zlepšilo. Kristýno, nechci polemizovat, ale četl jsem si pár příběhů na internetu lidí, kteří se s takovým člověkem setkali. A neříkám, že není dobré chodit k odborníkovi, ale zároveň chci říct, že to není o nějakém výrazném zlepšení. Je to hodně individuální záležitost. No nic. Pozveme si tátu? Tak. Poprosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Ahoj. Matouši. Já nechci, aby to teďka vyznělo celý proti vám. To v žádném případě. Na druhé straně, ale když je člověku blbě, tak přece jenom očekává, že mu bude pomáhat ten, se kterým ten život tak nějak spečetil. Máte naprostou pravdu. Já vím, že 10 let je strašně dlouhá doba, když je ten vývoj čím dál horší a když vlastně vy sám nemáte jako manžel páku na to, aby vaše žena chodila za odborníky a něco ze svojí nemocí dělala, tak že vám došla trpělivost. Vy jste si našel novou ženu? Ano. Mám novou přítelkyni a... A to je ten důvod? Já si myslím, že ani tak ne, už to bylo jako dlouhodobější takový čas dlouhodobější, kdy jsme si nerozuměli s manželkou, kdy ona absolutně nechtěla nic řešit. Ona nechtěla navštívit odborníka, ona nechtěla se k tomu postavit čelem. No, tak. Jasně. Já už jsem tam pak cítil averzi a... Víte, já nechci moc chytračit, ale budu používat teďka jenom slova, která jsem slyšel z jedněch úst. A to je to, že když člověk někomu pořád do kolečka jenom předhazuje tu nemoc, ano, to, co nedělá správně a tak dál, tak on se ten člověk uzavírá do sebe a vlastně nechce už potom některé věci a priori vlastně jako řešit. Tím chci malinko naznačit, že ta ústa, která to říkali, tak jsou ústa vaší ženy. To je samozřejmě její názor na tu věc. Já i děti jsme se snažili prostě tu pomoc a tu lásku prostě jí dát a řešit to, ten problém. Že jo? První tam... rok. A těch 9 zbývajících? Je to těžká situace. No. Tak... Těžká situace je každá nemoc. Každá nemoc je těžká situace, když to teďka přeženu, i rýma způsobí problém v rodině, protože člověk přesně nefunguje. To prostě tak je, ale já se dostávám takovou malou přesmičkou k vašemu synovi, protože vaše dcera si zařídila svůj život. Vy jste si vlastně už zařídil svůj život. Ano. A je tady Martin, který si chce zařídit svůj život a nezlobte se vy dva na mě, on jediný má pocit, že se musí nějakým způsobem omlouvat, že chce jít studovat vysokou školu, že se nebude moc starat o maminku. A já se jenom malinko ptám, proč on se má omlouvat? Proč je to on, který si má něco vyčítat, že tady maminka zůstane sama bez pomoci? Mám tomu rozumět tak, že vlastně Martin je teď jediný, který se o maminku stará? Tak to... Řekni, tato. No já bych řekl, že asi jo, no. Asi je to tak, protože já samozřejmě
Už v baráku jsem minimálně, převážně jsem u své nové přítelkyně a Martin tohleto má na svých bedrech, no. A já mám vlastně rodinu, takže absolutně nestíhám. A není to nefér? Já to beru z toho pohledu prostě, že z mý strany už tam nic necítím a prostě chci žít. Už jsem jak psychicky, tak fyzicky unaven z toho celého Martina. Myslíte si, že váš syn ne? No, je mladé ještě. Myslím, že ty energie má dost. Já no. Jí mám dost, ale když budu studovat prostě, já tě, tak já samozřejmě to prostě nebudu zvládat. Podpořím, jo, tam. Ale kdo se bude starat o mámu, o vaší ženu? Kdo? Samozřejmě řešíme spolu, debatujeme o tom se synem. A... No, já to zjednoduším. Zkuste mě nepodceňovat, protože přece jenom si nějaké věci zjistíme a přece jenom, jak se bavíme, tak jsme zjistili vaše možnosti. Vy na tom finančně jste velice dobře. To je pravda. Velice dobře. A jestli se nepletu, tak chcete zůstat v tom vašem domě, který máte po rodičích, na což máte právo, to je fajn. Chcete koupit své ženě byt, chcete, aby se odstěhovala, zároveň k tomu, ale říkám to rovná se, víte, že to pro ní bude de facto nemožné. Nesnesitelné, nepřijatelné. Na to asi nepotřebujete ani moc vzdělání lékařské a stačí si přečíst prostě něco o té diagnoze na internetu. Já tomu rozumím. Ale přesto všechno jste se rozhodli, že si ten život naplánujete ano, podle sebe a do domu si přivedete novou. Přivedu si novou partnerku. Proč by to nešlo dělat v obráceně? Že by ta máma zůstala a ty by si šel s tou partnerkou jinam? No a teď to víš, že jak jsme se s dědou, jak jsem se nadřel na tom baráku a já prostě je to po to mých rodičích. Pravda, ale máma nikam prostě nechce. Jo, ona to nezvládne. Já prostě si ten barák nechám. Já prostě ten barák mám po rodičích a nechám si ho. No tak se ho můžeš nechat, ale nech je tam prostě bydlet. Jo, nech je tam bydlet. To by nešlo. Proč ne? Je to velký. Tak by bylo v jedné části, ty bys byl ve druhé části, byste se nemusel ani potkávat. Určitě by se to dalo nějak řešit, ale já už to tak cítím, prostě chci se tady toho břemě zbavit a chci prostě začít nový život. A... Takže vaše žena je vám na obtíž. To tak úplně tak neformuloval. Teďka jste řekl, že břímně, no, tak jako je na obtíž. Já jsem to jenom řekl trošku. Je to břemě, no, je to břemě už pro mě. No, já jsem předtím, co jsem povídal, tak jsem ještě úplně neskončil a ten dovětek k tomu, co jsem říkal, že přestěhujete ženu teda do toho bytu, který koupíte, velikářsky koupíte, taky koupíte byt, ve kterém nebude ani šťastná, ani tam nebude moc fungovat, tak vlastně za ní už nikdy nepřijdete. Protože budete mít vyřešeno. A já se teď ptám, kdo za ní vlastně bude chodit, kdo jí bude pomáhat, kdo jí bude nakupovat, protože my jsme neřekli tu podstatnou věc. My se tady bavíme o věcech, kdy maminka je soběstačná, maminka chodí za ní zákaznice, zákaznice jí přinesou dárek, vydělá si peníze, ty peníze víte, že si schovává doma máma a funguje, jakž takž funguje. Ale nakupujete, Martine, vy? A když budete v Plzni, tak asi ji nebudete nakupovat. To by mě zajímalo. Jako samozřejmě, když by byl v Plzni, tak bych musela nějak si to zařídit. A jak si to zařídíte, když teďka přijete za mámou jednou za 14 dní, podotýkám na půl hodiny? Tak aspoň to jídlo jí nějaký přivezu. Půjdu prostě do supermarketu a naberu prostě plný auto, aby měla zásobu. Mhm. Proč bys třeba ty táto nemohl jí nakoupit? Byl by to velký problém pro tebe? Ty to víš, kolik já mám práce prostě. A to já mám taky, já mám 4 business, děti, chodím do práce. To je záležitost hodiny, ani ne. Tak někoho najmeme, uvidíme, nějak to vyřešíme. Jak? Nějak. Nezlobte se, vrátím se k tomu, co jsem říkal. Vaše žena ví o té diagnoze 10 let, stejně tak, jako to víte vy. První rok jste se to snažili řešit. Ano, říkám, maminka to nechce řešit s odborníky. Je doma, uzavřela se do sebe. To je chyba. To je chyba. Ale dalších 9 let to neřešíte. Vy jste říkala Martine Benjamínek, Martine, ať se stará hezky. Vy jste se starala u Martina, když byl mladší. Já to chápu. Ale půlhodinová návštěva u mámy jednou za 14 dní taky není úplně vydatná záležitost. To není, ale aspoň něco.
aspoň se nějaký čas, sice malej, ale udělám. Kristýno, bydlíte přeženu to 300 metrů od ní? No, tak samozřejmě by to šlo i ty návštěvy jakoby prodloužit. To nebo by mohly být každý problém. Den třeba, že? To je pravda. To, by na to, to není problém, no. To říkáte teď, protože jsou tady kamery, prostě, protože tady televize. Prostě častěji, to musíš prostě. To je... Počkejte, ale vy se zbavujete něčeho, co si myslíte šmahem rozvedu se bezvadný, ale nejste náhodou manžel? Pořád manžel? Jsem pořád manžel, to je pravda. A už to tam necítím prostě. Ale vy pořád mluvíte jenom já, co cítí vaše žena, víte? Komunikuji s ní, no. Komunikuju, debatujem o tom, ale... Tak co? A co cítí ona teda? Nechce to řešit, ten problém. Nechce se léčit. To je pro mě zásadní. Já v tom nevidím žádné východisko. Jak řeší váš rozvod? Negativně, samozřejmě. A proč? Protože jste jí to neřekl, že máte milenku? Snažil jsem se to nějakou dobu tajit, ale... Pak už když... Jste přestal chodit domů, tak jste jí ano, řekl pravdu. Ano, tak jsem prostě jí to řekl na rovinu a ona tu situaci nějakým způsobem vzala. Asi jí to ranilo. To jí ranilo. A já prostě už nemůžu, jak psychicky, tak fyzicky, já prostě chci už žít normální život. A to už je tu svoji přítelkyni. Máte 6 let. 6 let máte nový vztah. Vaše žena o tom vztahu ví rok. Chtěl jsem být k ní prostě korektní, řekl jsem jí to a... To je korektní, když člověk lže 5 let? Prostě nechtěl jsem jí lhát. Nechtěl jsem jí hát, že nechodím domů, že jsem třeba 3 dny pryč, 4 dny. Tak jsem jí tohleto sdělil, tu informaci. Víte, z čeho je mu smutno, že jsou tu 3 dospělí lidé, pro které maminka, nemocná maminka je vlastně problém. Nejmenší pro Martina, protože ten alespoň našel ten kus odvahy se o tom pobavit veřejně, je tady. A... Musíme to nějak vyřešit, nechceš ji tam fakt nechat v tom domě? Teď je to ne, dost ne, velký. Ne. V žádném případě prostě. Jakou roli pro vás hrají peníze? Já si myslím, že zásadní. Tady v tom. Já jsem říkal, že vyděláte docela dost peněz. Ano. Vy patříte k těm lidem, alespoň takhle to říká, odpuste mi, vaše žena. Že když máte moc, tak chcete ještě víc. To je její názor, její pohled na tu věc. Mýlí se? Já si myslím, že se mýlí. Já bych to tak neviděl. Já si myslím, že biznis je pro mě zásadní a je to můj život a těší mě to vydělávat ty peníze. Samozřejmě mám z toho uspokojení a snažím se tímhletím stylem žít. No. Víte, vaše žena říkala, že kdyby měla možnost a ten dům vám zaplatila, tak byste se úplně s klidným svědomím odstěhoval. Tak asi to. To je nějaká mystifikace, to bych neudělal. To říkáte, protože víte, že vaše žena nemá ty peníze? Já k tomu baráku mám sentimentální vztah, jako to určitě ne. Takže nejde určitě o peníze? Nejde. To byla asi nějaká otázka. Určitě, já bych ten barák nepustil, v žádném případě. Tak z něj vyhodíte svoji ženu? Vyhodím, to je trošku tvrdší slovo, vyhodím. Není, je pravdivý. To pravda. Prostě zaplatím jí nový bydlení, koupím jí krásný byt, který ona si vybere a prostě už musí... Ale vy víte, že si žádný nevybere. Bude muset. Takže vyhodil. Bude postavena před hotovou věc a... Takže vyhodil. Ano. To je fakt hnusný. Dobře. Za normálních okolností by bylo úplně elegantní, kdyby tady opravdu mohla být vaše máma. My jsme dokonce chtěli předtočit její rozhovor u vás doma a přiznám se, že si to nakonec nepřála. Tak jsme to respektovali. Přesto všechno se vrátím k tomu, co jsem říkal, že moje kolegyně, mám pocit, že s vaší maminkou, s vaší ženou dokázala mluvit úplně jinak a bavili se o věcech, o kterých vaše maminka říkala, že se jí na ně nikdy nikdo nezeptal.
Kdy jste se zeptali své mámy na to, jestli je šťastná? Tak my jsme to ani nějak, samozřejmě, my jsme si mysleli, že je šťastná. Akorát teda, že má prostě tu fobii, tak to jí samozřejmě ničí, samozřejmě nás to všechny ničí taky, že jo? Hmm. No nic. Tak já vám sem pozvu Josefa. Já vím, že vůbec nevíte, kdo to je. Nikdy jste to jméno vlastně ani neslyšeli. Josefe, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Víte, co mám radost? Že jste vůbec nepřemýšlel o tom, jestli přijít nebo nepřijít, a že jste říkal, že to je samozřejmost. To se mi hrozně líbilo. Já zatím dělám hrozně tajemnýho a já se strašně těším, až to vybalím. A mám k tomu souhlas. Váš souhlas. Určitě. Jenom vám chci říct, že Josef je, řekněme, přítel vaší maminky. Cože? To je dobrý. Tak to je to velké překvapení. Dlouho. Tak si myslím, že pro tebe by to nemuselo, pro vás, pardon, by to nemuselo být překvapení, protože podle chování teď už k mé partnerce, teda tvojí bývalý ženě, teda je hrozný. To teda. No, znají se rok, což je, myslím si, docela dlouhá doba. Já se omlouvám, že musím říct k tomu i to B, že jste se seznámili vlastně prostřednictvím internetu a ze začátku jste si dlouho psali. No, je to pravda. Až došlo vlastně k tomu, kdy vy už jste věděl, jak na tom Anna je. Vy už jste věděl o její fobii a věděl jste, že prostě pokud se chcete někdy vidět, tak musíte přijít vy k vám domů. To se potom stalo. Padli jste si do noty a je vám spolu hrozně fajn. Mojí kolegyni právě hrozně překvapilo, jak vaše maminka, jak Anička prostě zářila, když o vás mluvila, jak říkala, že Josefek je prostě ten, který spadl z nebe a Josefek je ten, který je pro ní smyslem života. Tak to je vzájemný, protože ona je pro mě to samý. Byť s tou nemocí je to takový trošku problém, ale si myslím, že to se dá řešit, že to nějak budeme řešit určitě. Jsme se na tom domluvili, ale jenom jakože úplně jenom odborníci to jako pomoc není. Prostě přehodit pomoc jenom na odborníky, alibisticky si myslím, a zbavit se jí způsobem, který je pro mě absolutně nepřijatelný teda. Už protože ví teda o té její nemoci, že jo. Že s ní žije, tak nějak ví, jak to funguje. Takže že to je takový nějaký, hlavně ta podpora v rodině by měla být, že jo. To je zásadní. Víte, Martine, vy trošku vycházíte s takovým malým alibi, protože jste byl opravdu před 10 lety mladý kluk a řešil jste úplně jiný věci. Na druhé straně, a to teďka mířím na vás dva, vy když jste věděli, že maminka onemocněla, a to je to, o čem Josef mluví, kategoricky jste měli vyřešeno. Běž k doktorovi. A maminka prostě k doktorovi nešla a od té chvíle to pro vás skončilo. My jsme mamince pomoc nabídli, maminka ji odmítla a tím to pro nás skončilo. Samozřejmě jsme si s ní pokoušeli chodit ven, aspoň na tu zahradu, aby se prostě nějak jako přizpůsobila. A jednou, když tam začala křičet a zesypala jste, tak jste ji vrátila domů a už jste na tu zahradu nikdy nešli. To je pravda. Nešla, protože dostala strašný panický záchvat a... Je nemocná? To ano, je nemocná, ale mohla chodit... No, prostě aspoň ten odborník, kdyby prostě jenom chtěla, aspoň když ne k psychiatrovi, tak ona prostě chtěla, aspoň psychologovi. Akorát nebyl nikdo, kdo by jí v tom pomohl. To není samospasitelný, jenom odborník. To... No a jak pomůžete vy? Já neříkám jenom já. Samozřejmě využijeme odbornou pomoc, ale to začíná v rodině. Tam je ten základ, kdy je potřeba pomoct. No to ano, ale vy jste s ní tady už rok. Ne se odstěhovat. Kristýno. Při prvním problému utéct. Kristýno, za ten rok vaše maminka, protože vám neřekla pravdu o Josefovi, udělala velký kus práce. Josef kdykoliv přijde, tak společně jdou na zahradu.
Tak to je úžasný, že teda aspoň se trošku snaží. V mém baráku. Hruza. Lidi chceš vyhodit z toho baráku. Tak je to pořád můj barák. Prosím tě. Tvůj barák. Je to barák, kde jste žili spolu, kde jste prostě děti, jo? Jako to nemůžeš říct jako můj barák. Jako kde žiješ? Vy často tam za ní chodíte? Už je to nějakou dobu? Jsme s Kristýnou vůbec. A tady je vidět, že vůbec nic nevíš, protože se nestaráš, nezajímáš. Ale tak protože tam hlavně není. Vy no tam nebydlíte, teď už se tam vůbec nevracíte. No, je pravda, že jediný, před kým se maminka pořádně skrývala, jste vy, protože vy zatím pořád chodíte domů, ale ten váš harmonogram tak trošku zná, tak jste na Josefa nenarazil. Nás to překvapilo taky, ale musím říct, že maminka to vlastně vybalila docela rychle a možná je potěšena tím, v jaké fázi to teďka je. Vy víte sám, Josefe, že to je běh na dlouhou trať a to si asi nemusíme říkat. A dokonce víte, co je na tom všem, nechci říct úsměvné, ale že maminka si sama studuje svoji nemoc na internetu a ví, co má dělat a co by měla dělat a jak se ty věci mají. A jediné, co jí chybí, tak jí chybí to, že o tom s někým může mluvit. Což by měla hlavně s váma, že? Tak. Tak samozřejmě není problém, když budete chtít popovídat, tak jsem k dispozici. A 10 let je to problém a najednou to není problém, protože jsme v televizi a protože je tady Josef. Ale to není pravda, ale tak jako prostě si bude chtít. Nikdy si se mnou moc nechtěla povídat, nebo aspoň to nedávala tak najevo. A vy? A já, když jsem se s ní chtěla povídat, tak tu půl hodinu, co jste přišla? Mezitím jste si odskočila na záchod, nakrmila kluky. Já jsem si šla domů. Tady jediný syn, který opravdu ví, že to je jeho máma. Ale jako ty to, a tam to je úplně děs, to jako ani nebudu komentovat. No, na každý pát, moment, mám svůj život. Moment, ale dobře, to vám nikdo nebere. Já vím, úcta. Vím, že existuje váš plán a já s dovolením udělám takový malý pokus. Co když vám řeknu, že Josef je na tom finančně daleko líp než vy? Co když vám řeknu, že vám ten dům zaplatí komplet? Hotově, bez nějakých půjček, úroků, hypotéka. Nevím. Asi. Asi bych to odmítl. A prosím tě, nevíš. Teď je jenom vždycky o peníze ti šlo. Já to teďka říkám jenom z toho důvodu, že pokud má být vaše žena šťastná, pokud vám záleží na tom, aby se malinko uzdravila, tak co je nejzásadnější, je to, aby byla v prostředí, ve kterém je zvyklá. K tomu rozumím samozřejmě, ale já hlavně musím vidět svoje zájmy, mám k tomu sentimentální vztah. To je furt dokola. To když vám řeknu, že vám dá o hodně navíc. To je o hodně navíc. Kdyby byla šťastná, tak by to stálo za to. A kdyby si s tím souhlasila, aby jsme se zbavili baráku? No, souhlasíš s tím? Jako nelíbilo by se mi to, ale když by to udělalo šťastnou a pomalu by se zbavovala. Jak se zbavila, když tam bude máma pořád žít? Nebo vy máte komplot mezi sebou nějaký? Posloucháš se. Ona mluví o mámě a ty mluvíš o baráku. Chceme najít nějaký řešení? No ale tvoje řešení je furt barák. A já si hlavně myslím, že řešení je tady vaše máma, Anička. Tak. Tak mu to nech, aspoň bude šťastná. Když máš novou přítelkyni, tak když to koupí, tak se můžeš za to postavit nový řád přítelkyni. A ona bude šťastnější, že bude žít v jiném domě, který si zařídí podle sebe? Musím slyšet ty ženy názor na tu věc. Ženy názor? Ten vám můžu říct, my jsme se připravili. Vaše přítelkyně do toho vašeho domu nechce a vy to víte celou dobu. A je to v lukrativní lokalitě a jsem to chtěl zhodnotit. Myslím si, že vám to Josef zhodnotí. Když mi nabídne tu cenu, kterou za to požaduji, tak se můžeme domluvit. Tak schválně řekni cifru, nebo klidně řekněte nahlas. No, v té lokalitě se ty baráky pohybujou mezi 5 a 7 miliony korun. Jestli teda vládneš tady těma finančníma prostředkama, aby jsme se mohli domluvit. Tak my už jsme se o tom bavili, že tohle asi předhodíš, tak já si myslím, že těch 8 milionů by ti mohlo stačit. Čistá ruka. Co, pane podnikateli?
Ze mi děláte srandu. No ne, tak jako přijde mi to trapný, že se tady hádáme o barák, když jde o tvoji ženu bejvalou, tady matku dětí, kterou nechceš ani vlastně nechat, aby byla šťastná, což si vlastně kus ukradl, už navíc je nemocná, nemáš vůbec, to o tom vůbec nemluvíš, jenom barák. To je strašný. Takže já jsem ti svůj návrh řekl a... Domluvíme se, určitě se dohodneme. Já si taky myslím, že jo. Martina. Děkuju. Mějte se hezky. Mějte se dobře. Děkuju. Ať se vám daří. Taky. Josefe, děkuju, že jste přišel. Pozdravujte Aničku. Vyřídím. Držím pěstě. Láska, to je asi to jediné slovo, které bych chtěl teď na závěr říct. Láska se prostě pozná, protože ta se cítí a pro lásku člověk udělá cokoliv. Mějte se moc hezky, přátelé. Tady s kukem.